skutečně velké ocenění, vy to všichni dobře víte. Jak jsem říkala, lev je skutečně královské zvíře, takže určitě to je na výsost královské ocenění. A to si z dnešní konference odnesou pouze tito 3 lidé. Pan prezident Li Jin-wan připíná odznaky, které se od této chvíle kterými se budou pyšnit tyto osobnosti. A já si myslím, že jste určitě strašně moc nedočkaví, kdo bude mít tu čest se dnes stát tím nejvyšším, vlastně nejhezčím lvem. Lvem zlatým. Dámy a pánové, je tu vyhlášení zlatého lva. A vy už vidíte, že zlatým lvem se stává paní Pat-Gulnára, Maďarsko. Paní Pat-Gulnára právě přichází. Dobrý den. A já poprosím prezidenta a zakladatele společnosti Tienz, pana Li Jin-wan, který osobně pogratuluje a poblahopřeje jediné dámě, která si odnese z tohoto meetingu, z této konference úplně nejcennější kov. Kov v podobě zlatého lva. Pat-Gulnára, Maďarsko a Velký Potlesk. Já doufám, že mě všichni dobře chápete, protože v tuto chvíli je tak trošku hodně vzrušující část tohoto večera, protože se dozvíme jména těch, kterým společnost Tienz pomůže tak, že jim věnuje luxusní vozy. A můžeme zatleskat, dámy a pánové? Protože budeme předávat luxusní automobily a společnost Tienz se novým majitelům vyjádřit, že to je nový krok, nový směr a nový začátek. A vy už vidíte jména těch, kteří se dnes stanou novými držiteli těchto luxusních automobilů. Paní Jana Schneiderová za Českou republiku, paní Loreta Garmudiene za Litvu a paní Otilia Kosová za Slovensko. Dobrý večer. Tyto 3 dámy právě převezmou z rukou pana prezidenta Li Jin-wan. Já bych poprosila pana prezidenta Li Jin-wan, prezidenta a zakladatele společnosti Tienz Group, aby se ujmul i tohoto slavnostního momentu. Jak už jsem říkala, společnost Tienz ráda obdarovává své úspěšné kandidáty. A tady je to vyjádření nového kroku, novým směrem. A dámy a pánové, a teď už jsme ve skutečném finále. Já si myslím, že bychom se měli rozloučit pohledem na úspěšné jedince, na ty, kteří dokázali hodně moc úspěchů a splnili hodně cílů. Takže pojďme si udělat takový slavnostní nástup. Pojďme ještě jednou pozvat na jeviště všechny bronzový lvy. Bronzové lvy. Trošku jsem předběhla, takže stříbrní lvy jsou samozřejmě hned ti další v pořadí, které bych ráda vyzvala na naše jeviště. A v neposlední řadě také všechny zlaté lvy, kteří přijeli do Prahy a svou přítomností rozhodně přispěli k velké důležitosti
celé pražské konferenci. A ještě bych chtěla pozvat naše speciální hosty, viceprezidentku společnosti Tienz, paní Bai Ping. A samozřejmě, že bych na závěr ráda pozvala také pana prezidenta Li Jingyuan pro poslední fotografování. Paní Bai Ping a pan prezident. Všichni čestní hosté, prosím, také přistupte k nám na jeviště. A zde vzniknou také poslední fotografie jako památka na tuto pražskou konferenci. Velký potlesk, dámy a pánové, to jsou ti nejúspěšnější. Je tu celé vedení společnosti Tienz. Poprosím pana prezidenta, paní Bai Ping, bude společná fotografie. Také díky za to, že jste přispěli k výjimečnosti toho dnešního setkání. Poprosím i vás, abyste pomalu